Je super se podívat, kolik lidí přišlo na MDF Camp, kolik lidí se věnuje mobilním aplikacím, mobilnímu vývoji a obecně všem těm malým hračkám, které dneska nosí lidé běžně v kapse. Já jsem se k tomu tématu mobilních aplikací dostal poměrně dávno. Začal jsem v Finmajtu pracovat někdy. Mluvím moc nahlas, řvu. Někdy asi přes pět let zpátky. To znamená, byl jsem tady jeden z těch matadorů, který vyráběli první místní iPhone aplikace, Českou televizi a tak dále. Nicméně to úplně první zařízení, který jsem dostal do ruky od kluků Cinemaitu, byla tato G1. Mně tehdy vůbec nebylo jasný, k čemu to je dobrý, přišlo mi to celý nějaký divný, bylo to nějaký nepoužitelný PDAčko, který v České republice jsou asi 4. Nikdo proto neumí pořádně programovat, dokonce i Google se musí zvát lidi Cinemaitu, aby jim přednášeli na konferencích, protože proto nikdo neumí programovat. A tady to se nějakým časem změnilo. Já jsem sledoval vlastně v průběhu času, jak rostl podíl mobilních telefonů ve světě, jak se měnil podíl operačních systémů z iPhoneu na Android, jak se celý ten svět velmi dynamicky a velmi rychle měnil. A my jako jenom jsme se na tom svezli, to musím říct, poměrně dobře na tom trendu. My jsme nabobtnali na 40členou firmu, která už dneska otevírá pobočky po Česku a snažíme se proexpandovat do Evropy až. Ale to, co pozorujeme, tak je, že z mobilních aplikací se stává v jistém smyslu komodita. Komodita v tom tradičním slova smyslu. Začíná to pro nás být trochu smutné, máme více práce, větší zakázky, větší zákazníky, ale zase na druhou stranu klesají marže, klesá zisk a roste počet lidí, kteří umí mobilní aplikace vyvíjet. Dneska, když se člověk zamyslí, jakou má reálnou výhodu dělat mobilní aplikací s Cinemaitem oproti nějaké menší garážovce, tak je to reputace, nějaký track record, je to prostě portfolio, schopnost dodávat něco pro velké klienty, kteří ty malé firmy typicky utahají, ale reálně technicky už to není tak velká výhoda. Dneska mobilní aplikace zvládne udělat úplně každý pro všechny operační systémy. Tohle je úplně obecné paradigma. Já jsem si tady půjčil graf od Simona Wardleyho z Google Developer Days 2010 a ono člověk teprve s časem docení, jak ten graf je přesný. On vlastně ukazuje, jak na jedné ose vynáší, jak moc dobře věci rozumíme, a na druhé ose, jak je ta věc běžná v populaci, jak moc se k ní dostanete. A ukazuje, jakým způsobem se jednotlivé třeba mobilní aplikace nebo internet dostávají z prototypů, custom build systémů přes produkty, až vlastně ke komodity, službám, které jsou dostupné často přes internet, cloudově, podobně jako třeba dneska odebíráte elektřinu a nemusíte si stavit vlastní vedení, nebo jako když řešíte e-shop, tak nemusíte programovat vlastní e-shop. Taky mobilní aplikace už se dostaly z toho stavu, kde je to prototyp, nějaké experimenty, kdy s tím někdo jenom experimentuje, vznikají produkty, vznikají dokonce i webové generátory. Nevím, jestli jste zaznamenali, teď poměrně velká novinka. Vyšel k Xamarin 3.0, takže i takové ty cross-platformní frameworky už přestávají být úplně nepoužitelné. Prostě už se dostáváme do stavu, že máme 3 operační systémy, iOS, Android, Windows Phone, vývoj pro ně samostatně je drahý a cross-platformní vlastně nástroje už začínají dávat smysl. Už to nejsou ty nepoužitelné věci, které generují hrozné výsledky. Takže z mobilních aplikací se stává komodita, takže vlastně asi byste měli teď domů, že? Protože není co dělat, za chvíli to bude úplně komodita. Budou potřeba 3 lidi na světě, kteří to všechno nějak programujou. Ne, ono to takhle nefunguje. Samozřejmě ještě dneska pořád vznikají webová studia, přestože web design a tvorba webových aplikací je taky už dneska komodita, kterou umí úplně každý. Ty mobilní aplikace jsou právě hodně podobné dneska tvorbě webu. Dneska už ty velké objemy aplikací umí dělat velké množství lidí. Naštěstí svět je o tom, že vždycky, když se něco stane komoditou, tak se objeví banda kreativních lidí, která se s tím snaží něco udělat. A tak se objevila nová nálepka internet věcí. Internet věcí, když jsem tenhle pojem slyšel poprvé zhruba před 2 lety, tak jsem si říkal, k čemu to je dobrý, co to vůbec je, co to je za ptákovinu. První, kdo s tím tady u nás v Finmajtu mluvil, byl právě Michal Schreier. Tak jako vždycky přijde s nějakým náhodným subjektem, začne o něm povídat a nikdo moc nechápe, o čem ten člověk sakra mluví. Internet věcí je vlastně fenomén toho, kde máte čipy ve všem. Máte čipy v brýlích, čipy v hodinkách, čipy v televizích, čipy v zásuvkách, v různých náramcích. Po zemi se budou povalovat iBeacony, budete se moc pohybovat po městě a přesně vědět, kde se nacházíte, budete se moc pohybovat v budově a přesně vědět, kde se nacházíte. Internet věcí je marketingová nálepka, podobně jako cloud computing nebo big data, která označuje trend toho, že čipy jsou úplně ve všem. Takže můžete mít třeba tweetující kytku, to je takový známý příběh, my máme vlastně na Twitter hashtagu, nebo handlu, pardon, imtflower květinu, která je teď zrovna odpojená, takže pravděpodobně skomírá. Potom ten úplně první příklad, který se tady začal používat, byla chytrá vidlička, která počítá, jak rychle jíte, jak moc žvíkáte a dokáže vám poradit s vašimi stravovacími návyky.
Takže vidíte, že ten internet může být úplně ve všem, ta nějaká konektivita. Úplně ve všem. Těch věcí je strašně moc. Já tady uvedu v pozornost grafiku společnosti Libellium, která přesně ukazuje, jak se chytrá zařízení a čipy dají používat při optimalizaci přepravy, zemědělství, chovu dobytka, při sportu, při parkování, při optimalizaci chytrých měst, při sledování znečištění ovzduší, vlhkosti, předpovědích počasí a tak dále. Těch možností je hrozně moc. Jedna z těch věcí, která dneska, když se internetem věcí zabýváte intenzivně, vypadne na těch předních příčkách, je iBeacon. iBeacon je vlastně technologie, která umožňuje dávat kontext k vašemu prostředí. Je to o tom, že umístíte čip například do místnosti nebo k nějaké konkrétní zóně v obchodě a následně dokážete do mobilních telefonů dodávat kontext, například informace o těch produktech, slevy, výhody. Těch výrobců iBeaconu je dneska celá řada. My se v Enmajtu zabýváme takovým divným tématem, wearable banking, to tady trochu předbíháme, těch odkazů, když zadáte wearable banking do Google, je asi 10, který o tom mluví přímo. Je to vlastně o tom, jak dostat bankovnictví a finanční služby do brýlí, do chytrých hodinek, do různých náramků. Tohle je řešení SmartThings, což je vlastně na Kickstarteru vykoplý projekt, který řeší vaši chytrou domácnost. Chytré domácnosti je další téma, které s tím velkým tématem internetu věcí spojené velmi těsně. A já jsem tady zmínil Kickstarter, tak Kickstarter je přesně jeden z těch tahounů toho, ten, který to umožňuje, ten, který vám umožňuje zafinancovat si váš hardware. Tohle je náramek pro sport, vidíte vedle, vlastně už po druhé vidíte nějaké zařízení a nějaký mobilní telefon. Tady vidíte taky nějaké zařízení, které něco snímá, něco měří a mobilní telefon. Pak máte takovéhle příběžky, které jenom měří proximitu vašeho telefonu a řeknu vám, když třeba zapomenete telefon nebo zapomenete klíče, těch zařízení je strašně moc. To, co se snažím teď ukázat, je, že pro vás jako pro mobilní vývojáře je internet věcí poměrně dobrou příležitostí, jak se dostat z něčeho, co je komodita, do něčeho, co je dneska inovace a trend, co v krátkodobém a střednědobém horizontu poroste mnohem víc než mobilní aplikace sami o sobě. Vy prostě díky tady tomu můžete nezapadnout do toho pekla, že budete řešit reklamu a že se dostanete do těch lidí, na které nezbyde 8 000 dolarů. To, co většinu mobilních vývojářů trochu vyděsí, je, že internet věcí není o softwaru. Internet věcí je o softwaru a o hardwaru. To pro mě osobně bylo poměrně velké zjištění, když jsem si uvědomil, že zatímco v softwaru dokážu jakýkoliv prototyp vyrobit, to je teďko tematicky zrovna dobrý, jakýkoliv prototyp vyrobit v podstatě za jeden den nebo za dva dny, všechno funguje, dá se to ukázat, otestovat, už se to nějak hýbe, tak v hardwaru je to úplně jiné. Tam ten první prototyp, první kus je to nejdražší. Tam vlastně strávíte půl roku jenom tím, že vybíráte dodavatele čipu, jak vyrobit desku tištěných spojů, kdo vám to vlastně dokáže dneska vyrobit. Takže ta křivka nákladů je úplně v něčem jiném než u softwaru. A většinu lidí to trošku vyděsí a většinu softwarářů vyděsí i to slovo hardware samo o sobě. Tak se na něj na chvíli podíváme, protože ono to není tak hrozný. Tohle jsou rozebraný Google Braille a upřímně, když se na to chvíli díváte, tak vy byste to vlastně doma dokázali poskládat taky. Protože to nejdražší a to nejtěžší, co tady na tom je, je to plastové tělo, sehnat někoho, kdo vám vyrobí ty plasty kolem dokola. Všechny ty ostatní věci jsou čipy, které jsou v podstatě stavebnicové nebo jsou nahraditelné něčím, co už je dneska stavebnicové, dá se to běžně objednat a poskládat dohromady. Možná ten skleněný hranolek by vám dalo trošku problém vypižlat z vašeho půl litru, ale se zbytkem si určitě poradíte. Když byste si nechtěli poradit až spájením, tak dokonce dneska máte stavebnice. Můžete si koupit Arduino nebo Raspberry Pi, otestovat si váš hardware a ve chvíli, kdy zjistíte, že se vám okurky ve skleníku zalévají dostatečně kvalitně, tak zadáte zakázkovou výrobu na ten konkrétní hardware postavený na základě prototypu, třeba postaveného nad Arduinem. My tohle, že se to vlastně dá, dokazujeme tím, že jsme si zhruba před rokem, ono to trvá trochu zhruba před rokem, řekli, že uděláme vlastní hardware, pak jsme asi před půl rokem na něm začali intenzivně pracovat a teď ho asi za 2 měsíce vydáme, takže vlastně i firma, která má dneska 40 zaměstnanců, může dělat poměrně sofistikovaný hardware, konkrétně security řešení pro banky. Takže dá se to. A proč to děláme, tak tady asi připomenu slavnou citaci, že lidé, kteří to myslí vážně se softwarem, si dělají taky vlastní hardware. Takže to je tak trochu náš případ. Uvidíme, jak se dostaneme časem. Tak, teďko k tomu softwaru. Software je to, co vás asi zajímá víc, protože k tomu máte blíž většina z vás. Ta příjemná věc pro velkou část z vás je, že na wearable devices a obecně na internetu věcí dneska, když neprogramujete firmware v C-čku, pojmul Android. Dneska Android je ten, kdo táhne fenomén internetu věcí, ať už se bavíme o chytrých brýlích nebo o chytrých hodinkách.
u těch chytrých hodinek jste asi zaznamenali vydání Android Wearu, takže to je určitě téma, na které byste se měli podívat, vyzkoušet si programovat věci pro Android Wear, případně rychle dávat zpětnou vazbu na to, jak ta věc může fungovat. U Google vás máte GDK, vlastně Glass Development Kit, pardon, a tam taky, když si to už teďko stáhnete, vyzkoušíte si pro to programovat, brýle už se dají sehnat v podpultově, to tady nebudu radši říkat, abych nedráždil Filipa Hráčka, tak to programování pro Android vývojáře je strašně snadný, dokonce je to programování pro iPhone vývojáře je strašně snadný. Asi desetinu aplikace Tatrabanky jsem doprogramoval já jakožto rozený iPhonář. A zase, když budete rovnou už teď dávat zpětnou vazbu, tak máte šanci, že se některé věci, které se v tomto tématu objevují, zapracují, protože já když jsem se díval, kolik je dneska bugů na Google, na Glass Development Kit, tak je to asi 100 otevřených bugů, není to moc, takže ty vaše připomínky tam budou vidět. Další výhoda internetu věcí je, že vy většinu toho, co máte pro mobilní aplikace, už dokážete přepoužít. Jestli to máte vyvinutý nějaký server, tak ho použijete i pro hodinky, i pro brýle, i pro všechny ostatní případná zařízení, která chcete nějakým způsobem připojit. Je tam jenom potřeba říct, že většina těch zařízení nemá přímou konektivitu, ale fungují na bázi tetheringu skrze standard Bluetooth Smart. Tohle je něco, co vypadá hrozně, protože Bluetooth nemá nejlepší reputaci. Všichni, kteří si někdy v historii zkoušeli koupit handsfree a spárovat ho se svým telefonem a museli si kvůli tomu brát dovolenou, vědí, o čem mluvím, ale Bluetooth Smart, respektive Bluetooth 4, standard už je dneska velmi, velmi dobrý, velmi stabilní a je upravený oproti tomu, jak fungovalo Bluetooth dřív. Takže i tady na to se zvládnete rychle zadaptovat. Takže internet věcí je kombinace hardwareu a softwaru. Budete z toho možná z začátku trošku vyděšení, ale dá se to zvládnout poměrně dobře, když jste tomu jenom trochu otevření. Tak já možná uzavřu tato prezentaci tím, že se dneska bude objevovat obrovské množství zařízení. Když budete sledovat Kickstarter a zjišťovat, co se objevuje za nové možnosti, za nové typy zařízení, hraček, přímo i nástrojů, tak ta příležitost, kterou vy můžete vytěžit jako vývojáři mobilních aplikací, kteří umí vyvíjet pro embedded systémy, je obrovská. A byla by škoda ji zahodit a skončit u toho, že budete programovat seznamové aplikace, přehledy, katalogy, něco, co vlastně umí dneska každý. Děkuju vám a budu se těšit tady na konferenci.